Zdarec lidi, tak dneska si vyzkoušíme hru Medieval Machines Builder. First Siege. Neboli první obléhání. Já jsem to včera zkoušel, bohužel jsem nenahrál zvuk. Teďka ráno jsem to zkoušel taky. Já zase trošku se s tím peru, ale nevadí. Přesuňte hraniční příspěvek. Tak jo, takže hraniční příspěvek, warum nicht. Rakety. Rakety, jo. Budeme házet rakety. To nevím, jestli v té době byly rakety. Náš loální Smego. Hoho. Ale to si klidně přečtěte. Já na to kašlu. Já to nepotřebuju, protože já samozřejmě vím. A jdeme na to. Jdeme na to. Mrkneme se na to. Co to je? Kolečko spadlo. Já jsem si říkal, že tady něco padalo. Tak, co to vaří za dobrutku? To je čaj, ne? Ty vado. Fuj. Mega ryba, ano. Takhle naporcovaná sekerou, no nevím, musela by být asi pořádně ostrá, ale jdeme. Jdeme se tady zdržovat, tak potřebujete dřevo, aby začal budovat, měli lelo do háje, tak jdeme do háje, tak čau, ukončujeme vysílání, protože nás poslali do háje. Do hájíčka. Tady trošku ještě projdem. Seď jako chlap, ty vada. Přepněte na sekeru, volitelné. Sekera, sekera, sekera. Tady jak nějaká sekera? To je zaseklý, ne? Dobře, ale pokácíme strom. Vyřízněme. Tak ho vyřízneme, protože my ho nebudeme sekat, ale vyřízneme ho, jak bradavici. Tak. Jo, takže tohle musíme schovat. Zvedneme. Zajímavý je, že to máš na rameni, hele, a on používá obě ruce. Jako ono to je vidět, hele, vidíš? Ono to je vidět. Teďka ne, ale předtím to bylo vidět. Jako, hele, grafika neuráží, pohoda, no, počkej, pojď. Je to od, hop, pojď to tam, vezmeme sekíru a jdeme na to, hele, budeme to tady stahovat, takže to tady nebudeme odkurovat, ale budeme to stahovat jak penis. Ty kráso, to je, viď, to je darda, tak ještě, tak. Jasný, tak počkej. Já bych si to asi to rovnou okrouhám, protože vím, co mě čeká, já si jich okrouhám rovnou víc. Ne, schoď to. Ty vado, kam jsi to hodil? Ty vocas si jeden. Tak. Jo, že si vždycky musíš krásně trefit do žlutý, ono to občas vyjde, občas ne. Když to klepneš vedle, hele, vůbec nic se neděje, jo, to si můžeme ukázat. Jo, vůbec nic se neděje. Tak, super, vezmeme, zahodíme, vezmeme další tady, šup, cekíru do ruky a jedeme dál, baby. Je, co to je? A nám zmizel strom, dobře, jakože tam jsou asi nějaký malý chybky a nějaký bugík občas, ale dobře, to jako, proč ne? Tak, máme. Vezmeme dřevěný paprsek, můžeme jít víc, já nevím kolik týka, už si nepamatuju kolik budeš potřebovat, ale naházíme to sem. Šup, šup. Na opačné straně, dobře, vypadá to, že bude potřeba kratší paprsky, kratší jo. Dřevěný trámkové pásy, a protože jsme chytrý a víme. Aha, tak ne, počkej, ještě budeme pokácet ten strom, protože on pak musíš tam za tím šulínem jedním a toho něco mu dát prostě no. Jaj, vyřízneme zase tady bradavicu. Padá hvězda do tvých lesů. Jo, blbý je, že strom tě nezabije, jo, takže jako. Tak, máme stromeček, zase tady naházíme. Naházíme trošku dál, protože to je šulín, to tady hází, prostě, jak se mu zlíbí. No a vymlátíme to tady. Tak. Tohle je taková zdržovačka, jako nevím, proč to takhle vyřešili, asi to má být zábava. Mně to zábavný nepřijde, to se přiznám. Vezmeme paprsek, hodíme ho sem, vezmeme tady pílu, konečně budeme tady a budeme vyřezávat dřevěný paprsek, jo. A vedle. A ono se takhle, ale ještě to pak se zpomalí a můžeš v klidu řezat, no. Jako asi to tak chtěli. Mají to mít. Ne, vem pilu.
jednu druhou půlku, hodíme to sem, počkej, tady, ejhle, kový paprsek, tak, polovička. A tady potřebuješ taky polovičku? Polovička. Poslouchejte, co říkají vojáci, jo, ale tak tady máme truhláka, tak, ale, a to všechno, všechno to vezmeme, jo, všechno pozbíráme, nic tady nenecháme, nazdaj. Ale to jsou flákači, ne, ty vado. Ne, abyste nezmrzli, vy šulíni. Tak, co chceš, promluvte si se čtvrtmástrem, takže on je nějaký čtvrtinový voják. On chce pivo. On chce pivo. A já ale na tebe kašlu, a ti ani pivo nedám. Ale tady můžeme pozbírat ty lana klidně, jo. Tak, jaký budeme potřebovat, co je tady to, kámen. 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 Ten nechcem. Co tady, co ti? Co to koukáš smutně, chlapče? Dostaneš do držky. Já ti pohled. Mňau, mňau. Nic, jdeme dál. Jdeme dělat kraviny. Tak, co potřebujeme dál? Vezmeme tady tu srajdu. Kový pásy, já nemám kový pásy. Ach jo, nehet, hele. Místo nějakých klínů nebo hřebů mu tomu říkají nehet. Vezmeme pivo, odneseme to tomu šulínovi. Ať se nachlastá a on nás pustí do bedny, jako jo. Jaká pampeliška tady? Tyjo, to je nějaký trojlístek, ale nějaký mega, ty vlastně nějaký sparchantělej. Jo, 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 to je krásný. Hele, chlapče, mám pro tebe tady pivo, trošku zvětralý, ale vem si jo. Zachránil si mi život. No jo, já rád zachraním životy. Dělej, otevři krabici, tak to všechno pobereme. Hele, plát, kůže, tohle a ještě tohle a... Dřevný špendlík. Ano, dobře, tak jako překlad je skvělej. Jo, takový Google, to je jako moje angličtina, úplně stejná, jako jo. Takže víceméně ta kvalita překladu je úplně stejná jako u všech mých videí, jo. Tak. A tam zatlučem. Tluče bubeníček, tluče na pásy. Tak. A hezky to tam přibity. Ty seš ale kluk šikumná, co je? Jop, aha. Tak když jsme tady, jak to tam přibijem. A se s tím nezdržu, já chci prostě ten katapult postavit, jo? Tohle je takový prostě zlouhavý a přiznám se, že je to otravný tohle jako. Jo, to tady mlátí tak hluchej do vrát a nic, jako koukáš a bum, tarata, bum. Postavíme dům. Dřevěný trám, nemám trám. Já mám trám, nemám trám, protože jsem to všechno odnes, takže musíme tady zase... Jo, hele, boucháš do toho, do dřeva. A má to zvuk, jak když boucháš do železa, dobře. Dřevěný protokol, já vím. Tak dělej. Musíme tady odčurkovávat dřevo. Krásu, to koho to napadlo, takhle to znázornit, nevím. Asi nikdo to má nějaký potřeby. Tak, počkej, vezmem to. Tam potřebujeme vlastně celé, jestli se nepletu. Tak, zase tam přibijeme, ať to prostě lítá, jo? Ať si trošku šoupneme, protože jako to je prostě liga. Tak. Tady si klepu se, ty vado, jak jsem nervózní z toho nahrávání. Tak pojď dál, chlapče. Ty vidíš, jako je toho, nevím no. Jako můžete si to samozřejmě vyzkoušet, protože tady to je opravdu na zkoušku zdarma. Kdo bude chtít, tak si to vyzkoušejte. Kdo se nechce trápit, tak nevím, asi to nehrajte ani. Ale já, protože jsem hodnej, šikovnej kluk, tak si rád obětuju za každýho. Jako. Já to za vás protrpím a... Natočím. Doufejme, že tentokrát se zvukem. Jestli mě slyšíte, tak je to se zvukem. Šu, ty vado. Ach jo, no tohle je otravný, no. Tak, co tady potřebuješ? Polovina dřevěného pásu, a tady to bychom ještě mohli, tak, tam zaboucháme, ať se pohnem trošku dál, ať prostě to frčí, ať to ječí, ať můžeme stříleti a vyzkoušet si to. Ha, to je zábavečka.
Ale velký lano, jo, ale jak tam rovnou zaboucháme, když už jsme tady. Už jsme udělali střed. Já si myslím, že kdyby to udělali na jednu, na dvě rány, optimál, jo. Tohle je zbytečně zlouhavý, jako. Tohle, Jo. Úplně zbytečný. Jo, já když si řeknu fakt, kdyby byly dvě rány, jako jednu, že to načneš, druhou, že to zabiješ, tak OK, ale... Takhle, Takhle se hra nedělá úplně, jako aby byla zábavná, jo, protože tohle... Jaká lžička, ne? Kovový pás, co je tady? Paprsek. Potřebujeme půlku, tak jdeme zase tady šorkovat. Tak, opla. Vezmeme si tekýru. Ach jo, to je trapný. Já u toho usnu. Máme si dám 20 a... O úroveň víš, ale jsme o úroveň víš, jsme už level 3. Jo, počkej, já potřebuji ale tohle ještě. Ne, tak. Ne, já chci pílu. Schovej to. Jdeme na to. Šoupni to tam. Vidíš zase ty železné pláty, ty vole, do té. Ne, tak to asi tam přibijem, ať máme od toho klid, ať to můžeme se si šoupnout. Naštěstí, protože já jsem rychlej, takže to zvládnem v rozumném čase, jako, postavit. Protože já jsem best, jako, jo. Tak, ještě tohle, ať to prostě, ať to takhle navazuje krásně, tak šup. Jsi. Co je tady to? Potřebuješ polovinu, tady potřebuješ co? To máme. Na to jsem se těšil. Na to jsem se těšil, že do toho se budu mlátit, jak hluchý dobrát a budu se strašně, strašně u toho zabávat. No, tak ne, no. Zábava to není. Je to možná jedna z her, kterou si nechám ujít, jako jo. To nevím, co by se muselo stát, abych si to ještě chtěl někdy zahrát. Už to hraju po druhý, takže musíte to vzít potaz to, že prostě moje oběť je vůči vám obrovská, jako. Ale co bych prostě neudělal, že? Jo. Tak. Několik pro vás, vydejím pokoj, já tady vezmu tady ty šulíny. Tady máme tohle. Či lana, jo, lana musíme zvednout. Já jsem tady ještě nějaký nechal, jo. Lano, laníčko, popojdi má Aničko. Ale tady je, hehehehe. Jo, aha, on to musí to je trapný. Jak skokčil, ne, jaký on je? Parkourista. Tady na kreku jsem. Tak. A počkej, co ještě? Je, hele, lano. Aha. Já myslím, že tvůrce je nějaký trošku úchylný, protože tam to vypadá jak stahování šorku, tohle vypadá jak nasazování primerosky. No, ale jako proč ne? Tak, ještě tady toho šorka dáme. Nasadíme primerosku a pojedeme dál. Stavět kola, takže kolo mlýnský. Ne, dvě vlastně nejdou, no. Tak za 4 línský. Kolo si nám polámalo. Hodně škody udělalo. Bum, skuč, vole. Udělalo bum. Tak, tady kolo. Ale to je... No, jsou bezdušáky tady, to je jasný, to je vidět. Vem to a mazej. Tak, zabijeme tady ty... A nevím, jestli to jsou nechty nebo špendlíky. Ale to jsou asi ty špendlíky, i když to bouchá jak do železa, ale...
úroveň, teda my jedem, hele, my speedujem prostě, naháníme levely. To prostě nechceš, jako. To je hezky pěkně. A co potřebujeme? Lžíci potřebujeme, tak dáme lžíci. Vem tu lžíci, aha, odlož to, nebuď trapnej, odlož to. Tak. Vystižení lžíce. Tak, máme hotovo, tady při... jo, ne, naše si teda po jednom, tak to je aspoň něco dobrýho. Tak, tady vezmeme zase, tady uhlku. Ach jo, tak, nápravu, to je náprava? Asi, že to je nějaká osa, ale dobře. Bum tarata, bum bum bum. Rozmlátíme celý dům. To já se z toho zvencnu, ale jako. Ale přijde tohle nikomu zábavný. Možná na koukání jo, ale na hraní ne, ty vado. Ale nevím, třeba tam do budoucna bude něco zábavnějšího, ale nedokážu si představit, že pokaždý budeš muset trávit takovýho času tady s tím stavěním. Já bych jako přijal víc, kdyby tady si třeba musel, já nevím, ano, dřevo tohle, dál ho někam nějaký stůl, tam by se to prostě nařezalo a teda, a ne, tady to, no. Hele, my nemáme dřevo, tak jdeme na dřevo. Tak, nevím, kolik ještě budeš muset tady vyřezávat stromů, sekerou. Pozor, kluci, kozor! Tak, kášlu na vás, že jste blbí. Já ani se necukele. Jseš ty normální? Není no, není normální. Tuk tuk. Opla. Cekiru. Jdeme na to. Tak, teď to potřebujeme rozpůliti. Vem to. Vem to. Myslím, že rozpůlit, že jo? Že psali půlku? Nepsali čtvrtku, ne? Schovej to! Schovej to! Říkám ti, schovej to! Hopla. A hopla. Lano. Lano, lano, lano. Ty má krásná Jolano. A tady potřebuješ čtvrtinu, hele, čtvrtinu. Mhm. Fakt jo, čtvrtinu. Tak jdeme na to, ale jdeme zase tady. Já už tady nebudu říkat, ty vado. Ne, polož to, ty. A když řeknu, že budeš makat, nebudeš se tady flákat a předvádět se, že uneseš kládu, ty vado. Kdyby si věděl, jakou kládu nosím já, tak se nevytahuješ. Tá, bum, a je to. Schovej to, jdeme, pospícháme, jo, ten se předvádí, fakt, jako, no, uneseš to, já taky, jako. A vedle, hehehehe, nepovedlo se. Tak jo. Zase, jdeme na čtvrtinu. Aha, zase se to nepovedlo, sakra. Je. Úroveň víš, já jedu lidi, já jedu, to než to dokončím tohle, tak jsem úplně master. Hopla. Hopla. Ne, ne, já už nechci tady někoho tady přizabíjet, ty vado, mě to ne. Tak. Dobře, máme to. Tak, tohle. Jo, ty vado, no, dobře. Já to dokončím.
A já jsem to přeskakl. Polovina. Potřebujeme polovičku, to tam máme. Počkej, jdi špatně. Já jsem zmatený jak lesní včela. Dobře, vem to. Ne, ne, ty jo. Tohle jsem zapomněl, že tady ještě budeš muset to bouchat. Zkrátil bych to fakt, když už tak na dva. Rást a bum a hotovo, jako jo, tady to. Jako, co to je za zábavu tohle, no? Není to zábavné, není. Ani trošku to není zábavné. Kůže. A mám potřebuji čtvrtinu. Tež, mate, já myslím, že už mi to vystačí. Já myslím, že už to bude klid. Čtvrtinu, čtvrtinu. Tak rychle ještě ten na poslední strom. Doufejme, že poslední. Já myslím, že už jo, že to bude poslední strom. Tak, jo. Ach, už mě normálně docházejí slova, ty vole, tady té hry. A počkej, když to bude na tom stole rovnou, to je docela blbý, ne? Jako, že by to šlo rovnou rozpůlit. Ne, ty to prostě musíš takhle zvednout, jeden zahodit, vypadni. Čtvrtinu říkal, že jo? No a... To je taky takový, no, nevím proč. Já bych to nakrájel na cimpr, campr, na třísky. Ale já vezmu oboje, uvidíme, co budeš potřebovat. Jo, a když to vezmeš, tak je tady ten malej. A tady ten je jakoby trošku větší, ne? Tako, ten poměr je taky takový trošku špatný, bych řekl já. Aha, to proš... Jež, je tohle. Ale jako to by se dalo jako odpustit samozřejmě, jako to známe z více her, že ten poměr, jak co nasekáš, co pak postavíš, občas je trošku divočejší, ale... Tak, co je teď? Máme všecko? Ještě něco? Jo, tady něco. Jo, co to je? Jo, takhle, to je záklopka nějaká. Katapult je připravený. Takže, tady tě můžeš střílet. Co tady tím? Změní vzdálenost. Nic nevidím, dobře. Pak je to nějaký asi pobouch. Ale tady s ním se můžeme točit, jo. Točit. Dobře. Téměř všechny objekty lze použít jako rakety v katapultu. Všechny předměty, jo. Tak, brzky to, ale uvidíme, pálím! Vedle. Počkej, jsem tam, ne, jsem tam, já chci... Vzdálenost řečit. Ale nechápu. Proč? Jo. Ne, to jsem z toho slez. To nechápu. Hele, nějaký to rozbitý. Včera to ještě fungovalo. Nevím. Tak, počkej. Když říkali, že tam můžeš dát všecko. Můžeš tam dát tohle. Ho. Zkusíme to. Počkej, tam to poletí, jo. Úplně stejně daleko, jo. To je trošku blbost, ne? Ale můžeme vzít vojáka, nebo tady něco, tady jako nic není. Kolo? Ne, tady nic není. Ale já zkusím tady tu větší kládu, jo, uvidíme. Tak. Mrskneme to sem. Hohoho. Ale, hele, už to ukazuje. Ale můžem. No, tak ty by to tam mělo dolítnout. Oh, kláda! Jako já se to aspoň pobouchá jako všecko. Vezmeme tady šulí kamínek teda. Já nechtěl střílet, já chtěl nabíjet. Ty, ocasy. Ale můžeš tam dát dva.
Teď mi to napadlo. Velice sranda, ne? Ale já jsem tam dal dva. Tak uvidíme, co to udělá, jo? Ale letí jeden. Tak to je trapný, ne? Hele, on tam zůstal. Tak. Aha, on tam zůstal, ale... Já jsem rozbil hru. Tak, dobře, jo. No, dobře, no. Dobrá, dobrá. To dokážu jenom já, tohle prostě. Vedle. No se trefil, ale kdybych chtěl, tak to prostě neuděláš. Sem. Tak, počkej. Točit se. Točíme se, točíme se, točíme se, točíme se. Tak. Jo, jo, jo. Takže vidíš, můžeš střílet i kládama, ale víceméně to má stejný úspěch jako tady ty kameny. Ještě nic, jo. Počkej, já ti dám. Natáhnem. Ne, to je v pořádku, já potřebuji vejšku trošku změnit. A se to nějaký kouslí. Ty, já se z toho zvenstnu. Dobře, no dobře, bobře. Tak teď nevím, jestli se to povede. Jsem tu hru nezničil náhodou už. Ale už to jde, už to jde, už to jde, ještě jde. Vystřílíme to tady nahoře. Tak ono to jde asi jenom, když tam máš tohle. Já ten kámen rozpadne. Tyjo, co to je za kámen? To je jako co? To je jako... Čílim! Počkej. Jo, to by mohla, možná něco šlo rozbít. Ale to vyletělo vejš a já jsem s tím ani nehejp, ty vado. Dochází mi kameny, jako, kolik tam to ještě musím namrskat? Pálím. Dobře. Asi zkusíme spí... Jo, ty kameny přibývají, nebo se mi to zdá? Asi jenom zdá. Já si trošku šoupnu, zastřílíme si na spodek. Tak. Pálím. A nic, jo. Jako z čeho to je, jako vyrobený, ty vado. Ne, přibývají ty kameny. Určitě. Tam byly 4, tam jsou 3. Jo. Tak, ještě tak to napálíme. Střílej! Jak to? A na podpal dobrý dřevo, jako. No jasný, přibývají, no. Takže to je nekonečný střelivo. Počkej, já to tam, tak já už to tady, teď už to rozsekám. Vzdálenost takhle dobrá. Teď se musíme povotočit. Otoč to. Otoč to. A pálím. To si jako ze mě děláš srandu už jako, nebo co to má jako znamenat tohle? Ale vzdálenost změníme. Já fláknu tady toho spodku, už se to musí rozpadnout, teďka. Pada, pada, pada. No. Zničte věž a zničte budovu. Hele, tam ještě nějaká budova, jo. Tak jednou vystřelíme a já taky vystřelím. Tak, počkej, musíme to točit. A kde je nějaká budova? Tamhle. Asi. Zkusíme to. Aspoň uvidíme, kde je. Jo, tamhle. Ale vidíte, co lidičky, to už si použiju, to už dál nepojedu, protože ani tato část není vůbec zábavná. Takže víceméně tragédia. Tragédia, lidičky. Ale mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videjka. A jak se u nás říká, čau, čau, čau.